Já o tobě vím, že tebe učil právě Pavel v autoškole. Já jsem asi 2 roky neřídil, ty vole. Tak jako pojďme si to užít, no. Tak pojďme. Dobrý den. Dar. Jo, měl jsem prsk. Ahoj, Petře. Co kdybychom si jenom povídali? Ale proč jsi měl blikat? A tak to ale změnili. Pavlíku, to je strašně úzký. A teď já ho nechám, ale protože má lepší auto. Lezu se? Jakože ty auta si takhle mezi sebou povídají. Já vím, promiň, paní, já na něm nebudu se hněvat. Třeba já jsem luxusní spolujezdec. Co to je? Takovýhle troubovat. Proč to nejde? Dejchej. Sorry. Pájo, drž mě. Držím tě. Špinavej čo!